kvalitu práce odvedené makléře pana Žižky hodnotím velmi vysoce. Byl k dispozici dnem i nocí téměř, řeknu, víkendy nehrály roli. Pan Žižka zajistil prezentaci obsahující kromě profesionální fotodokumentace, video, že jo, jako z prohlídky interiéru, video z dronu. Spokojenost jako byla veliká a není důvod, neznám jediný důvod pana Žižku nedoporučit.